poslední zápas letošního roku a ten program byl velmi nabitý a my jsme tenhle zápas chtěli vyhrát za každou cenu. Soupeř byl houževnatý a hřiště bylo hrozný, takže jsme strašně rádi, že jsme to vítězství ubojovali a i když to dneska nebylo na krásu, tak prostě to vítězství se počítá a 3 body mají cenu zlata. První poločas to vypadalo, že ten zápas máme pod kontrolou a dobře jsme kombinovali po křídlech, nepanikařili jsme, vytvořili jsme si nějaké šance a nakonec vlastně jsme skórovali z penalty, ale ta druhá půle už se nám tak nepodařila. Sice jsme soupeře nepustili do žádné šance, ale cítil jsem, že jsme přestali úplně kombinovat a dostali jsme se trošku po takový platonický tlak, ale naštěstí soupeř vlastně jsme ho nepustili do žádné šance. Ty vlastně pár zápasů jsme hráli v podobné sestavě. Já tam napravo hraju s Carlosem a hraje se myslím výborně. On se dostal do fantastické formy a myslím si, že ty jeho výkony, že nás stáhnul a vlastně měl hodně gólů, hodně asistencí a i dneska dal vítězný gól, takže ho musím pochválit a díky němu máme tolik bodů. Tak já jsem strašně rád, že vlastně po té koronapauze jsme zabrali a vlastně z 5 zápasů jsme 4x vyhráli, 1 remizovali, takže to je super, trošku jsme poskočili v tabulce a hrozně si toho vážíme. A teď si odpočinem s rodinama, strávíme Vánoce a tímhle bych chtěl taky poděkovat fanouškům za přízeň a popřát jim šťastný a veselý Vánoce a krásné svátky a vážíme se taky toho, že i dneska nás přišli do stadionu podpořit, což je fantazie a vlastně nakonec jsme se s nima měli děkovačku, i když jsme na ně neviděli, tak je fantazie, že nás podporovali i za stadionem a určitě nám to v tom závěru zápasu pomohlo a dodalo nám to síly, takže ještě jednou děkujeme. Yeah.